Já vás vítám na dalším panelu, který se bude věnovat Bondyho literárnímu dílu. Chtěl bych představit naše řečníky. První bude hovořit doktor Martin Machovec, který je dlouholetý editor Bondyho díla, jak díla literárního, tak prozaického, tak básnického, tak filozofického. V současné době pracuje na vydávání souborného díla Bondyho básnických textů. Jeden z dílů zrovna leží tamhle na stole. A bude se zabývat otázkou periodizace tvůrčích etap v Bondyho básnickém díle. Pak je mi velkou ctí přivítat profesorku Gertrud Zandt z univerzity ve Vídni, která se bude zabývat funkcí němčiny v Bondyho básnickém díle 40. a 50. let. Gertrud Zandt také napsala knížku, vlastně byla to jedna z prvních knih, která se věnovala Bondyho básnické tvorbě, trapná poezie a totální realismus. No, totální realismus a trapná poezie. A třetí bude mluvit docent Martin Pilář z Ostravské univerzity filozofické fakulty, který bude mluvit o mému příspěvek Egon Bondy na cestě k Tao, což bude už vlastně takové přemostění pak k dalšímu panelu, který se bude zabývat vlivy čínské filozofie na Bondyho myšlení a vlivem vůbec východního, bude tam i arabská filozofie. Takže já předávám slovo Martinu Machovcovi. Tak dobrý den, je mě slyšen zádu. Tady vám mohu dát takhle listy, které jsem tady nechal udělat. To jsou ty literární texty, které jsou tam citovány, abyste je mohli trošku, když tak lépe, sledovat. Tak a ještě jsem chtěl zmínit jednu věc. Myslím, že vlastně jsme oba dva byli adresáty. Pan profesor Benjamin Page z Connecticut University poslal takový esej, ale včera večer. Takže asi už je zcela vyloučeno, že abychom ho nepřekládali tak a tak. Ale nicméně tedy taková zdravice a vzpomínka, takže aspoň jsem tedy oprávněn tlumočit to, že tedy aspoň takto se pokusil účastnit se této konference. Takže k periodizaci tvůrčích etap Bondyho raném básnickém díle. Ještě vlastně jedna poznámka, samozřejmě ten můj referát jsou takové základní teze. Pro to, co se snažím nějakým způsobem dokázat, tak by jistě šlo najít mnohem více citací a šlo by to dokázat obšírněji, ale na to rozhodně není prostor. I tak se obávám, že o pár minut limit bohužel překročím, ale budu se snažit mluvit co nejrychleji. Čili prosím o shodivost. Nyní, když se postupně uskutečňuje třísvazková edice Bondyho poprvé v skutku kompletních básnických spisů, je možno mnohem lépe než dříve nahlédnout celek tohoto díla, a to tím spíše, že řada textů, ba i celý sbírek, vychází v této edici tiskem vlastně poprvé. Co se týče let, kdy básnické dílo Fischera Bondyho začalo vznikat, je tato nová edice téměř nepostradatelná, neboť teprve z ní, konkrétně z jejího prvního svazku, jenž obsahuje básnické sbírky a poémy z let 47 a 63, lze vyčíst, nastínit a pochopit genezi tohoto díla, vnitřní logiku jeho vývoje, jednotlivé tvůrčí etapy, vymezitelné zhruba od konce 40. let do konce let 50. Během posledního čtvrtstoletí domácí literární historie, mimochodem za vydatné pomoci polemistiky zahraniční, dokázala alespoň připustit existenci básníků, kteří debutovali na počátku 50. let v samizdatové edici Půlnoc, tedy především Egona Bondyho a Ivo Voceďálka. Neboť tito dva autoři jí byli před rokem 1989 vlastně zcela neznámí. Znát je nemohla a veřejně ani nesměla. U obou těchto autorů, byť bylo jejich dílo ve své většině tiskem publikováno již v první polovině 90. let, se však posléze česká literární historie vesměs omezila jen na pár poznámek pod čarou. Bondyho básnické dílo se tu redukuje na tzv. Totální realismus a Voceďálkovo zase na tzv. Trapnou poetiku. S tím, že šlo jen o jakési méně literární či umělecké varianty třeba Kolářovy tzv. Poetiky očitého svědka, Hrabalova syrového hovorového kladenského novonaturalismu, Hančovy deníkové záznamové liriky a podobně.
Konstatuje se také, že oba tito autoři byli vlastně jakýmisi odštěpenci, disidenty po únoru 48 zakázané surrealistické skupiny, či jsou zde vazby na dílo Karla Hynka, že lze vysledovat osobní kontakty s Feigem, Metkem či Zbyňkem Havlíčkem, ale to je už téměř vše. Jistě, že nelze popřít, že poetika takzvaného totálního realismu, s níž Bondy přichází ve stejnojmenné sbírce na počátku roku 51, je něčím výrazně novým a jak dokazuje Gertrude Zandt, také neodvislým od syrově realistické, veristické poetiky Kolářovy a dalších tehdejších podobně orientovaných autorů, ale tato poetika není Bondyho raném básnickém díle natolik přelomová, jak by se na první pohled mohlo zdát. A kromě toho je vlastně spíše epizodou, experimentem. Jehož cílem je tak říkajíc vyčistit stůl, začít od nuly, znova, zbavit se závislosti na starších vzorech, experimentem, k němuž se sice básník v pozdějších letech různých modifikacích vrací, ale rozhodně v jeho modu nikdy nesetrvá příliš dlouho. Ovšem, je-li omylem české literární historie, považuje-li Bondyho jen, či alespoň z většiny, za takzvaného totálního realistu, to jest jakéhosi zaprzelého stánce radikální depoetizace, programového oproštění textu snad od všeho, co činívalo poezii poezií, pak nutno připustit má na tom podíl viny i sám autor, jenž častěji sám zdůrazňoval význam tohoto, tak říkajíc totálně realistického obratu ve svém díle. Nahlížíme-li však Bondyho básnické dílo v jeho celku, jeví se zejména jeho raná fáze dosti jinak. Lze ji periodizovat tak, jak až doposud nebylo příliš zjevné. V takovýchto souvislostech lze pro leta 47 až 59 mezit tři základní tvůrčí období. Za prvé, od konce roku 47 do počátku roku 52 je to experimentátorství, hledačství, vše zcela v intencích odkazu avantgardy, zejména surrealismu. Dále, za druhé, od března 52 do konce roku 58 převažuje v Bondyho básnickém díle konformnost. Časté jsou návraty k poetice předavantgardní, tradiční, tak říkajíc básnivosti. Od sklonku roku 58, pocí roku 59 a vlastně ještě dále na počátku 60. let přichází Bondy s tak říkajíc jinou antipoetičností. Vesměs již nikoli totálně realistickou či trapnou, ale spíše filozofickou, což by v dané situaci kritici Bondyho poezie nepochybně chápali jako označení značně pejorativní. Náhle přivažují do volných veršů rozvržené filozofické úvahy, jakési vizionářsko-mystické mystické meditace, ale i sarkastické odsudky lidstva, života vůbec, snoubící se s vesmírnými vizemi příchodu vyššího člověka, dokonalejšího bytí a tak dále. V onom prvním období, tedy pro leta 47 až 52, lze pak dále poměrně snadno rozlišit onu vůbec nejranější fázi, vlastně ještě před Bondyovskou, jež se počíná na přelomu let 47 až 48. Převážně ve sbírce Fragmenty prvotin a částečně ve sbírce Churavý výtvor jsou obsaženy texty z roku 48, které svou poetikou zřetelně patří k dobovému surrealismu druhé vlny. Orientace k dědictví avantgardy je zjevná. Originálního je tu však jen málo. Zde úryvek z textu s datem 17.6.1948. Máte to v těch handouts. Cituji. Vidím tě pořád, když ty mne nevidíš. Můj pták je sova, důvěrný přítel. Tvá ústa jsou nejněžnější vlaštovka. V uschlé sladké pěně utopených písčin a pláží má bílé bříško nahoru, dosahuje až tvého bělma, které je žluté jako učíňanek, s těmi jemnými prsty a jedovatými vlasy. Vidím tě pořád, když ty mne nevidíš, s ním ztracen mezi tvými pěti prsty. Spálím tě. V popelu budu tě ještě bezbraněji milovat. Na tomto textu, který je jako pars pro toto, by bylo lze se letčeho chytit a leccos dokazovat zcela nepochybně. Že? Takže tady jsou to ty fragmenty prvotin.
Churavý výtvor je pak sbírkou textu takzvaného gramatického automatismu, s nímž koncem 40. let mezi surrealisty přišel jako první Karel Hynek. Zde je zřejmý odstup od onoho vážného surrealismu k jakési novododaistické ironické hravosti, která již byla nápovědou Vocidělkovi a posléze i Bondyho takzvané trapné poetiky. Tuto sbírku tvoří převážně texty z roku 50, takže jí část vznikala současně s poemou Pražský život a s údajně tolik přelomovým totálním realismem. Zde je jeden z textů z roku 50, opět jej tam máte. Ten gramatický automatismus, myslím jeho princip, netřeba vysvětlovat, je, stačí se na ten text podívat. Vista, Stalina a náprava avantgardy. Avantgarda dávno nocuje u jeslí sličného horala, láskou k vousu umírá radosti plně, jedině neřestníci sní cize nad realismem. Hynek nekale lepí pitvorné nesmysly, Medek deklasovaný ničema maluje jenom omylem. Krejcarová vandalsky kytici čistoty tupí, Vista, Stalina i nadrealisty stydlivě bdí. Dívkám kamizolu, hochům umprum. Dodávám, že obě ty první sbírky Egon Bondy posledně zatratil. Jo, takže také to zase ještě, ale to nás teď tak nemusí, tam jaksi by ta cezura jakoby tím ztracením vznikla, ale byla uměle dosazena autorem ex post, jo, takže to je dobré mít na paměti. Zkraje to tak nebylo. Ta kontinuita právě, kterou se snažím prokázat, je, myslím, zřejmá. Sbírku Totální realismus, přinášející texty z října až prosince roku 50, jistě, že lze vnímat jako skutečné novum. Zde teprve se Egon Bondy stává Egonem Bondym. Zde je již svůj osobitý, nezaměnitelný. Ale o co vlastně jde? V intencích avantgardy jsou tyto vesměs velmi prosté, vší emocionality a emfáze zbavené, tak říkajíc, záznamy, v níž se intimissimum střídá se záblesky hrůz nastupujícího stalinismu, vlastně jakési nalezené objekty. Básnické magičnosti, oné nutné polysémie, onoho významného přesahu, je tu dosahováno nikoli verbalizovaným bohatstvím podvědomých snových asociací, ale přinesením objektu do jiných souvislostí, zcela podle doporučení jednoho z velkých předchůdců surrealistů, hraběte de Lautréamont. Totiž spatřovat krásu třeba v náhodném setkání šicího stroje a dešníku na pitevním stole. Poetika Bondyho totálního realismu je rovněž ozvukem Bretonovy takzvané křečovité krásy. Oné krásy fragmentu, bez poenty, krásy, kterou ve stejné době i Vocedělek označil za trapnou, přičemž tuto trapnost, tedy takzvanou trapnost samozřejmě, vnímal jako estetický typ vhodný pro adekvátní vyjádření reality počátku 50. let. Sama doba, kdy slovy Bohumila Hrabala neuvěřitelné se stalo skutkem. Umožnila toto radikální oproštění. Cituji ty dvě ukázky další, které máte, jako tedy z té sbírky Totální realismus. Tlampače na ulicích oznamují přesný čas, hodiny, v nichž se vypíná elektřina, výsledky nejnovějších procesů a sportovních utkání. A další ukázka. Dnes odpoledne, když jsem odjížděl od svého otce, který mne právě vyhodil z domova, smál se uvnitř v tramvaji jeden stařík. A průvodčí škádlil dítě. Jeli jsme kolem dřevěných ohrad a tenisových kurtů, kolem zavřené plovárny. Když jsme přijížděli k Vltavě, zvedl se vítr, který v těchto místech dělá někdy vlny až 30-centimetrové. Redin Vašinka, který po desetiletí velmi dobře, asi nejlépe, cituje Bondyho verše, tak má vždycky přece takový zvoneček a zazvoní, aby upozornil, že je konec textu. Že protože ta absence pointy je prostě právě tedy velice markantní. Celý Bondyho totální realismus takto interpretován je vlastně jedním z logických vyústění surrealistických postulátů. A totéž se konstatovat i o sbírce Trapná poezie, tedy o Bondyho sbírce, která se takhle nevocidělák má stejnou jménou sbírku. Jejíž texty byly napsány mezi listopadem 50 a lednem 51. Kde vyjádřuje jen o trochu jiný pokus dosáhnout téhož, jako ve sbírce Totální realismus, zde však poněkud humornější, odlehčenější formou. Bondyho, takzvaná trapná poezie, nejspíše příkladem jakéhosi novodadaismu. Je to snůška vtipných antipoetických říček a vlastně mnohem trapnější, v uvozovkách, v kýženém slova smyslu, je právě paralelně vznikající sbírka veršů takzvaného totálního realismu.
Surrealistická fascinace snem, podvědomím, ambivalencí všeho je jistě mnohem zřetelnější v pojmě Pražský život, psané od listopadu 50 do února 51. Do tajemných evokací středověkého ghetta, do jeho přeludného labirintu, zde občas zdánlivě neorganicky vpadají reálie oné, cituji, půlky fašismu, půlky Marie, půlky půlnoci, oné hrozné doby počátku 50. let. Přičemž závěrečný zpěv ve své agitaci proti, cituji, sovětskému fašismu zase jen odkazuje k jiné linii avantgardního písemnictví. Přímo manifestačně k majakovského futuristické angažovanosti, karatelské nabádavosti, zde ovšem, tak říkajíc ideově, poněkud přepolované. Následující sbírku Dagmar Anef nad emocionalita se zřejmě nejlépe interpretovat srovnáme-li data jeho vzniku, to jest leden až únor 51, za ty vzniku Bondyho překladu absurdistické poezie Christiana Morgensterna. Samizdatové vydání těchto překladů je datováno únorem 1951. Morgensternovi monstrózní, tragikomičtí herové Korf a Palmström mají v této Bondyho sbírečce za své protějšky Dagmaru a Marcelu. Sbírka je tedy opět jedním z dalších variant avantgardního experimentátorství. Zde je pro změnu Bondymu inspirací Morgenstern. Kromě toho je řada textů psána přímo německy. Za další. V skutku téměř nepřeberné bohatství různých dalších básnických experimentů pak přináší sbírka Für Bondys Unbekannte Geliebte. Jejíž texty byly psány mezi únorem a říjnem 1951, tedy skoro celý rok 50. na té dosti obsáhla ta sbírka. Kromě řady experimentů s takzvanou trapnou poetikou je tu jeden celý blok přímo nazván Experimentace paranoicko-kritickou metodou. Ten je vlastně pokusem o návrat před totální realismus, k již vyzkoušené surrealistické obraznosti. Německý název i řada textů ve sbírce psaná německy, to jsou opět stopy jiného druhu hledání nových nečekaných forem. Zde v bilingvnosti, v makaronismech, ve zvýrazněném připomenutí česko-německo-židovské literární scény. Nejcennější části této sbírky jsou však zřejmě básně v próze tzv. Legendy. V nich se v skutku bizarně místí svět stalinského i nacistického mýtu s již poněkud antikvovanými rekvizitami surrealistického snu. Často i zde nápadně chybí poenta, což je opět příznačné pro tzv. Trapnou poetiku. V souvislosti chraného Bondyho experimentátorství se pak nejobtížněji interpretuje následující sbírka tzv. Velká kniha. Texty od listopadu 51 do února 52. Bez ironického odkazu na Konstantína Bíbla v první části sbírky byla by zde na první pohled souvislost dědictví avantgardy jen těžko patrná. V oddílu stále směleji vpřed k zajištění naší družstevní velkovýroby v skutku jde o více či méně bezprostřední parodie dobového budovatelského rýmování, ať nedíme poezie. A v oddílu závěrečném nazvaném Ožralá Praha dosahuje maximální intenzity to, co bylo ex post označováno za umělý, případně zcela spontánní primitivismus. Přičemž ovšem poněkud paradoxně právě jím egom Bondy po desetiletích snad nejvíce proslul. Nicméně ony opilecké či primitivní rýmovačky s takzvaným banálním obsahem, psané obecnou češtinou četnými takzvanými vulgarizmy, lze rovněž dobře interpretovat jako jen jednu z dalších podob takzvaného totálního realismu. Rozdíl je v tom, že zatímco ve sbírce totální realismus je skutečnost nahlížena jakoby očima dítěte, jak na to upozornil své práci Gertraude Zahn poprvé, s jeho tedy, tak říkajíc, nedostatečnou rozlišovací pozorností, tak v Ožralé Praze je to pohled očima opilce, jenž vlastně trpí stejnou nedostatečností. Tato stylizace pak jistěže ospravedlňuje i četná privatissima a intimissima, která jinak nebývají pro jakýkoliv literární text považována za vhodná. Setkáváme se zde jen s jinak naplněným postulátem oné trapnosti. Takže to je k tomu prvnímu období. Nebylo je tedy doposud toto první období v Bondyho básnickém díle náležitě uchopeno a zhodnoceno ve své celkové rozmanitosti literárních experimentů, už vůbec se tak nestalo v případě sbírek, jež lze vyčlenit pro období druhé, tedy zhruba léta 53 až 58. Stigma z prostáka, banálního rýmovníka, ostentativního pohordače takzvaným poetickým krásnem učkvělo na Egonu Bondym zřejmě natrvalo. A přitom zcela evidentně neprávem. Ve sbírkách Malá kniha,
psané, ve sbírce Malá kniha psané od března 52 do dubna 53 a v takzvaných básních Egona Bondyho od srpna 54 do září 58, v poemě Zbytky eposu psané v zimě 54-55 a pak především v poemě Nesmrtelná dívka psané od dubna 57 do prosince 58. Potkáme se náhle s poetikou mnohem méně experimentální, s poetikou konvenčnější, formálně propracovanější. Též co do kvantity je básnická žeň z těchto let mnohem méně početná. Ve sbírce Malá kniha k tomu zlomu dochází. Některými svými čísly se ještě přimyká k poetice předchozí sbírky a například drobné básnické cykly Dívka u okna či Bílý holub evokují zcela jiné snově melancholické básnické nálady. Poema Zbytky eposu je nepochybně několika vrstevnatou textovou koláží, v níž však kromě onoho cynicky, pohrdačsky stylizovaného úvodu jsou časté motivy milostné, vsazené do přeludných krajů. Tyto snové a tajemné motivy jsou zde však spíše provenience máchovské či erbenovské než surrealistické. Šlo by dokázat někdy řadou citací, ponechávám stranou. A vlastně ona zlopověstná pasáž této sbírky, to je asi nejznámější, že začínající slovy, nebojte se, nebudu citovat, po tramvajích, po národním divadle i po mříží hrobu Václavova, jimiž se básník ironicky odkazuje ke zprofanované básni postsurrealistického Eliarda, tedy Liberté z roku 42, není v úhrnu ničím jiným než aktualizací odvěkého až ke starozákonnímu kazateli sahajícího tématu Vanitas Vanitatum. Je to litanie o marnosti všeho počínání, výraz krajní existenciální tísně, byť tak říkajíc po bondiovsku, sdělený prostřednictvím tzv. Vulgarismu. V tomto případě však obavy z toho, že autor se tu oddává samoučelné koprolálii, může mít snad jen čtenář maloměšťák, omezenec, k jehož epatování neměli ovšem avantgardisté, včetně Bondyho, nikdy daleko. Zbytky eposu jsou však úhrnu již velmi vzdálny o něm všemožným literárním experimentům předchozího údobí. Je to existenciální spověď, ba i moderní varianta starých moralit. Sbírka veršů z 54-58 přináší řadu dalších textů bez jakýchkoliv vazeb k avantgardě, k experimentu. Tak například básně Dvorek u Šenfloků na podzim, Jan Scotus Erigena, L'amour et le diable, Náhlé stěhování cirkusu, Chození, Já, muž či Mytologéma se svou poetikou spíše vztahují dobové publikované básnické produkci. Byť jistě, že k té její části, která zejména co se druhé poloviny 50. let týče, byla již prosta povinných politických úlitek. Již ne kolářovy dny v roce, ale spíše Hrubínova Hirošima či Jobová noc, jako by zde byly tertium comparationis. Tedy texty, k nímž se básník vztahuje, a to dokonce nikoli ironicky, jak se pak ovšem děje například deníku Dívky z roku 1971. Stalo by za to porovnat poetiku a tematiku jmenovaných textů s tím, co přináší například Čivrného, Hrubínovi či Fikarovi Odeonské básnické almanachy z 54 až 59. Je to skutku místy překvapivé, ta podobnost. Doporučuji. Leco z Bondyho veršů ze stejných let by do nich zřejmě šlo jistěže po drobných retuších propašovat. Bondyho poezie z těchto let, a to se týká rovněž oné obsáhlé, formálně snad vůbec nejpropracovanější Bondyho básnické skladby, totiž poemy Nesmrtelná dívka, nejspíše představuje tvůrčí pokus modu jít s dobou, ovšem samozřejmě bez nejmenšího omezení cenzurou. Dvě minuty ještě, jak to ztratí smysl. Cenzurou, teď jsem to ztratil. I mnoho textů z tohoto období by bylo zřejmě možnost zkusit Československu publikovat tiskem až koncem 60. let. Co zbývá z provokací z antipoetičnosti totálního realismu či trapné poetiky třeba verších, máte opět ukázku. Král dávno se stoupil a vklouzl do dveří a koně na rynku teď nikdo nestřeží. V kapli to klinká, jsou to tercie? Nebe je jako výkal sépie, té divné sepie, ach, toho zvířete, o ním se pouze v Plíniovi dočtete. A již mi připomíná jméno Klélie. To jméno Klélie, jež z nimi odnikud tak vtíravě kacířovi blud. Jsou to jen vzpomínky tím, v čem života je cena, tohoto života bez něhož naplněna nemůže běda naše spása být, či jen hra představ spíš, co bylo možno mít,
et deus ipse nest sit quid ipse deus sit. Jak to mám vidět já, Jan Scotus Erigena. Další znom, a ten mám bohužel asi už tím vás neseznámím, nastal v roce 58 ve sbírce aspoň jednu ukázku, které Bondy, kromě prostého, tak říkajíc, katalogizačního titulu, básně 58-59 dává i poněkud matoucí podtitul takzvané filozofické básně. A ten by možná byl zase pro vaši konferenci nejrelevantnější. O němž přívěstek takzvaný lze v skutku chápat všelijak. Většina textů z sbírky je psána již jen volným veršem, zcela upřednostňován je zde myšlenkový obsah sdělení, tedy to, co opět bývá považováno za tak říkajíc nepoetické. Pro toto třetí období je typický například text máte ho tam v handoutech, co ještě dnes hledat ve filozofii. Můžete přečíst, jo? Tam říká, proto se zabývám filozofií a tak. Snaha přizpůsobit se poněkud dobovému literárnímu mainstreamu je zde opět tatam. Básníko by tu chtěl oživit onu filozofii ve verších, jak ji známe z některých předsokratiků či taoistů, v moderní době pak zřejmě jen u Nietzscheho. Ani s odkazem avantgardy nemá tato poetika již nic společného. Tedy nová vlna antipoezie záleží na úhlu pohledu. Ovšem, jak známo, obsah si vynucuje formu a naopak, takže i texty přitížené filozofickými úvahami a meditacemi místy nabývají dosti překvapivých, ano, opět básnických forem. Některý z těchto textů se totiž objevuje ještě jiný Egon Bondy, totiž mystik a vizionář. Tak například v textech jsou lidé tím, čemu má být věnována největší pozornost má drahá, či celý život děláme věci, které nechceme. Máte tam ty dvě ukázky, ale aspoň přečtu posledních, než se mám poslední ta řádku, ten závěr, tu druhou otázku, a to protože je opět tedy ukázkou tedy jiné poetiky. Vídá miliony vesmíru navzájem nespojitých, v jedno se pojit a z něho se vracet, jako by osvěžené krůpěmi rosy milostné vláhy nebo mého potu. A trvat, smát se, nést se vznešeně, žít, umírat a růsti v svobodě, jež neomezená bude moci být i mojím domovem. Důvěrně v něj vemřu, ztrativ navždy vědomí. Byly-li tyto texty na jedné z březinovských konferencí srovnávány s poetikou knížete a krále českých básníků Otokara Březiny, dělo se tak možná ku pohoršení rodu věrných březinologů, ale rozhodně to bylo míněno vážně. V textech z konce 50. let se tedy objevuje ještě další, alespoň třetí podoba Egona Bondyho, básníka, jenž se současně být i filozofem, jenž si nechce ukládat žádné omezení, jenž nepochybně zcela záměrně směšuje žánry a tvůrčí oblasti. Cena, kterou zaplatil, byla ovšem vysoká. Posle ho zatratili jak omezení konvenční čtenáři poezie, tak čtenáři odborných filozofických textů. Což teda není pravda, jak pozoruju úplně. Tyto tři etapy básnictví se pak v následujících letech u Bondyho různě proplétají, střídají, jsou všelijak inovovány a obohacovány, avšak všechny tři jsou konstantami pozdější Bondyho takzvané deníkové poezie. Pro již lepší interpretaci by snad bylo dobré tyto tři původní chodiska ve zjednodušení z Bondyho básnického díla vypreparovat a ozřejmit. V souvislosti s těmito třemi ranými tvůrčími etapami jsme zcela ponechali stranou spekulaci o tom, zda a v jaké míře a se v této periodizaci odráží též události společensko-politického vývoje, případně události a změny básníků v osobním životě. Byť i zde by zřejmě bylo možno zjistit v souvislosti dříve opomíjené. To je vše, děkuji za pozornost. Vážení posluchači, raným básnickým dílem Egona Bondyho a jeho kontextem se zabývám už dlouho. Dnes bych chtěla z něho vybrat jenom dílčí aspekt, fenomén němčiny, které se v těchto básních objevuje v názvech, jednotlivých slovech, frázích, verších nebo celých básních, v citátech, pojmenováních a vlastních jménech. První pasáž se nachází již ve fragmentech prvotin z března roku 1948. Cituji, a protože jsem nevěděla, jestli můžu se domnívat, že filozofové umějí německy, jsem připravila folie, na kterých můžete i zároveň číst a německé pasáže i s českým překladem. Takhle cituji z fragmentu prvotin. Was soll das heißen? Volal na nás hlídač parkoviště. Warum sitzen Sie auf dem Dach? Rozlobil jsem se a volal. Do go your own way, protože jsem chtěl ukázat, že jsem vzdělaný.
Němčina se objevuje více či méně téměř ve všech dalších sbírkách až do roku 1958. Tady můžete číst, jsou v tomto svazku a to jsou tituly těchto sbírek. Bondyho znalosti němčiny byly dány již jeho biografií. Jeho otec jako plukovník armády němčinu ovládal. Bondy sám se s výukou němčiny setkal nejpozději jako žák za protektorátu na reálném gymnáziu v Praze 2, Ječné ulici. Vyučovacím jazykem byla sice čeština, ve dvojjazyčném vysvědčení je však uvedena němčina jako první předmět, hned poté ostatně následuje tělesný výchova a teprve pak čeština. Tady ukázka toho vysvědčení. Jak dobře Bondy německy uměl, dokládá deník z let 1943 až 1944, do kterého mi umožnil nahlédnout správce Bondyho pozůstalosti Martin Machovec. Chtěla bych mu za to velmi srdečně poděkovat a s jeho dovolením zde budu citovat některé krátké pasáže, i když dosud nebyly publikovány. Z deníku vyplývá, že Bondy měl jednak soukromé hodiny němčiny, jednak ho otec měl k tomu, aby příležitostně se známými konverzoval německy. Deník je psán plynou němčinou a vykazuje, stejně jako později vzniklé německé básně, jen málo chyb, především takové, které jsou typické pro české rodilé mluvčí. Bondy svoje vynikající znalosti němčiny využíval nejen prakticky, používal je také literárně. Otázku po funkci němčiny v jeho básních bych chtěla zodpovědět ve čtyřech bodech. První bod je radost ze hry. Bondy si cenil všech jazyků a s radostí se je učil. V deníku jako 13letý píše. Ich muss sagen, ich bin sehr glücklich, dass ich fremde Sprachen beherrschen kann. Es ist sehr schön. Ich übersetzte ein Lesestück in einer englischen Zeitung und ich bin sehr glücklich. Sehr freut mich selbstverständlich, dass ich Deutsch spreche und schreibe. Und jetzt so později. Es ist sehr gut, dass meine Memoiren niemand lesen kann, nur der Vater. Bis ich Englisch, Russisch oder Lateinisch können werde, werde ich das Englisch oder Russisch oder Lateinisch schreiben. Es ist immer schön, eine fremde Sprache zu sprechen. Man kann sprechen, schreiben und niemand weiß, was das alles bedeutet. Tím nikdo myslí Bondy možná především svou matku, která ovšem brzy na to zemřela. Tady ji můžete vidět s malým Bondym. Z radostí z jazyka vzniká hra, jazyková hra, hra s materiálem řečí, kterou Bondy v němčině neprovozuje jinak než v češtině. Experimentuje se zvukovou stavbou a se semantikou slov, odchyluje se formou i obsahem od očekávání čtenáře. Depoetizace lyriky prostřednictvím záměrně neuměleckého jazyka v němčině funguje takřka ještě lépe než v češtině, možná proto, že zde pro autora bylo méně zaběhaných vzorů. Jako hru můžeme chápat i automatické texty novou gramatickou metodou, které do přátelského okruhu edice Půlnoc zavedl surrealista Karel Hynek, například in Innsbruck, to jsme už měli vlastně, die Natur turnt, tummelnd, elend, der Erziehung hungert, der ertränkte Telegrafist a tak dále. Tento řetěz slov spočívá na hláskové podobnosti, které také často jsou na začátku slovných her, jako Dagmar ist mit ihrem Schwager schwanger, to je Dagmara čeká dítě se svým švágrem, nebo Dagmara hat die Zimmerlinde ins Lindezimmer umgewandelt, jako Dagmara udělala z domácí lípový domov. Bondy také tvoří nová německá slova, například Ohrfeigling z Ohrfeige, facka, a Feigling z babilec, nebo postmodern existencialist. Tady máte celou básen, kterou teď nebudu číst. Radost jazyka a hra ve formování jeho materiálu nás vedou k druhému bodu, ke Christianu Morgensternovi a k poetice absurdna. Vrcholem německojazyčné Bondyho produkce byla léta 50 a 51 s téměř 60 básněmi.
Příčinou toho bylo, že Bondy se intenzivně zabýval Christianem Morgensternem, od něhož převzal mnohé poetické podněty, jak ukazuje tato báseň, přímo Morgensternovská. Die Kuh auf dem Meer sitzt ein Bär und ein Heide, goldne Kuh kommt ihm nur, frisst sie beide. Und in Ruhe sitzt die Kuh und sie blinzelt und sagt, buh, parlez-vous, d'amour, d'amour, sagt die blöde Kuh. Morgenstern je dnes velmi dobře znám, na konci 40. a na začátku 50. let však musel být teprve objeven. Podle Bondyho vzpomínky jej na Morgensterna upozornil prvněnský sběratel umění Jaroslav Puchmertl. A to s velkým úspěchem. Bondy přeložil do češtiny Galgenlieder, šibeniční písně, a překlad zařadil jako šestý svazek do programu podzemní edice Půlnoc. To je opis tiráže. Tento překlad pak vyšel v roce 2000 a 2010. Nikoliv náhodou, právě po převzetí moci komunisty našel Morgenstern velký ohlas na neoficiální kulturní scéně. Jeho humor, jeho individualismus, jeho skepse a jeho kritika strnulých konvencí a ideálů byly vhodným projektem oficiální kultuře po roce 1948. Morgenstern předešel dadaismus a surrealismus, ale hlavně založil poetiku absurdity. Z náhodných zvuků tvoří standivě nesmyslné slabiky, slova a básně. Také v Bondyho lirice je základní s konstantou nonsens, nesmysl, dokonce negace smyslu. Reaguje tak na všudy přítomnost zdánlivě smysluplných symbolů a mýtů své doby. Nejprve nacismu, potom stalinismu. Tím přecházím k třetímu bodu, ke zpracování nacistických mýtů. Bondyho generace byla nucena dvakrát zakusit řeč totalitní mocí, nejprve nacismu, potom stalinismu. Východisko však zůstává téměř stejné. Je to situace mladého, inteligentního člověka, jenž s úžasem sleduje proces násilného převzetí moci totalitním režimem a je fascinován jeho silou. V době protektorátu byla pro Bondyho řeč nacismu všudy přítomná nejen ve škole a na pražských ulicích, ale také v masových médiích, v tisku, v rozhlase, ve filmu. O působení těchto médií na mladého Bondyho svědčí například záznam zprávy z rozhlasu, kterou reprodukuje v deníku zcela bez komentáře. Zeit bitte. Es ist 7:10. 7:10. Wir geben die Luftlagemeldung. Das Reichsgebiet ist feindfrei. Ende der Luftlagemeldung. Es folgt der Nachrichtendienst. Der Wehrmachtbericht liegt noch nicht vor. Wir bringen ihn voraussichtlich um 15 Uhr. Stimmen zur Kriegslage. 15 deutsche Divisionen halten die Sowjets bei Skala. Der Nachrichtendienst ist beendet. Wir geben die Zeit. Bitte vergleichen Sie. Mit dem Gongschlag ist es 19:15. Ačkoliv Bondymu bylo teprve 13-14 let, viděl v pražských kinech řadu německých filmů, mezi nimi snímky dobrodružné, kriminální, historické a zábavné, ale také skutečně propagandistické filmy, například Paracelsus Wilhelma Pabsta a Titanic Werna Klinglera a Herberta Selbina. Tady je seznam filmů, které se vyskytují v deníku. Řeč nacistické propagandy Bondy cituje až z jistého odstupu v roce 50. Používá zdiskreditovaná slova jako rase, rasa, entartet, zvrhlý nebo krypl, mrzák, krypl. Stále spojený jako kraft durch Freude, síla skrze radost, blut und ehre, krev a čest, nebo zvolání deutsche Frauen, německé ženy. Uvádí jména prominentních osob a citáty jako tyto dva verše z hymny národních socialistů Horst Wessel Lied. Písen Horsta Wessela. Kameraden, die Reaktion und Rotfront erschossen, marschieren im Geist in unseren Reihen mit. Následující verše dokládají, jak hluboce byly v Bondyho osobní paměti vrytá německojazyčná hesla. Ještě jedno ta písen a potom sie ziehen durch meinen Kopf, das Leben ist doch nur ein Unsinn. Zde Bondy kříží citát s výpovědmi osobními a banálními. Citát je vytržen z navyklé autoreferenční významové souvislosti, obnažuje se tak
nesmyslnost těchto citátů. Tuto řeč však Bondy konfrontuje i s citáty z jiných semiotických sfér, třeba i z protikladného ideologického tábora. Například složí volně podle Moritátu, který zpívá Mackie Messer v Brechtově šestjákové opeře, Und der Haifisch, der hat Zähne und die trägt im Gesicht, verše Dagmara trägt ihre Zähne im Gesicht. Tak. Jiná třecí plocha vyplývá z konfrontace nacistických mýtů se známými figurami německého kulturního dědictví. Nejen s těmi, které nacionálně socialistická strana aktualizovala, totiž s germánskou mytologií, ale evokována jsou i obyčejná německá křestní jména, jako Lise nebo Gretchen, a německé písně, jako O Tannenbaum a Stille Nacht. Ty jsou dokonce personifikováni a zesměšněni. Der Tannenbaum hat Stille Nacht im dunklen Wald einst ausgelacht. Prostřednictvím názvu se do hry zapojují i jejich autoři, například Heinrich Kleist, Johann Wolfgang von Goethe nebo Heinrich Heine. V této souvislosti je třeba chápat konstatování Spinka Fischera v jeho studii Význam Bondyho německé poezie, že Bondy chce rehabilitovat řeč někdejších okupantů a současných ideologických nepřátel a navrátit se k hodnotám střední Evropy. Rozumí se samo sebou, že k tomu patří připomenutý jmén německých filozofů, jako byli Kant, Hegel, Marx, Engels, Schopenhauer a Nietzsche. Zvláště výrazným příkladem techniky citátů vytržených ze souvislosti, případně zasažených do zcela nového a nepatřičného kontextu, je následující básen ze sbírky Für Bondys unbekannte Geliebte. Bondys Geliebte und der Führer. Bondys Geliebte, die ihn bisher noch nicht kennengelernt hat, begegnete in Berlin im Jahre 1927 dem Führer. Sie ging gerade vom Piscator-Theater, wo sie Tolstois Rasputin gesehen hat. Der Führer kam ihr entgegen in seiner braunen Tracht und sprach also, so auch die Rasse verkrüppelt ist, ist es trotz allem schlichtweg eine Rasse. Běžně nebylo možné potkat se s vůdcem ani náhodou, ani právě před Piscatorovým divadlem. Oblečen by byl spíš do hnědé uniformy než do hnědého kroje a tato jeho promluva by se spíše hodila pro stranický zjezd než pro Bondyho milenku, která ostatně musela být o dost starší než Bondy sám. Spojený also sprach připomíná navíc Nietzscheho Zarathustru. Není mi známo, že by v dobové německojazyčné literatuře někdo používal podobné postupy jako Bondy. Aby bylo možné staré německé prvky znovu oživit, vyžadovalo to od Bondyho zjevně také právě v konfrontaci s tou novou, všudy přítomnou řečí stalinismu. Jak to vozuje Boris Kreuz ve své knize Gesamtkunstwerk Stalin, smyslem této básnické strategie kopírovat řeč moci bylo se jí zmocnit. Bondy používá tento postup už kolem roku 50, ale známým se stal až později. Pod heslem Socart pro jazykový režim socialistického světa. Bondyho pozice je tak vně oficiálního diskursu, ale nedistancuje se od něj úplně, protože provokace potřebuje stále střetnutí. Tím jsem dospěla ke čtvrtému a poslednímu bodu, k provokaci. Základním prototypem celého Bondyho života a díla je cílená provokace, ať už umělecká, s nekonvenčními poetickými postupy, ať společenská nebo ideologická. Také využívání němčiny v pozdních 40. a raných 50. letech lze chápat jako akt provokace. Jak byla němčina před rokem 45 v české veřejnosti všudy přítomná, tak poté rázem zmizela. Bondy psal současně s autory takzvané literatury odsunu, v níž bylo vysídlení Němců legitimizováno agresivní protiněmeckou propagandou, jako například v románu Václava Řezáče Nástup, který vyšel taky v roce 51. Mluvit německy v Československu po roce 45 nebylo, jak známo, záhodno. Bondy komentoval ztrátu němčiny, kterou přinesl konec války a okolnosti poválečné doby ve svém deníku, když jej vzal po dvouleté přestávce znovu do ruky. Cituji z dodatku.
Mir hat Deutsch gefallen. Ich bedauere, dass ich jetzt keine Zeit Deutsch studieren habe. V situaci, kdy panovala veřejná nálada proti všemu německému a kdy němčina byla stotožněna s Hitlerem, protektorátem, fašismem a válkou, mohl Bondy svým užíváním němčiny a citáty z nacistické řeči provokovat. Podobně, jak to udělal se židovskými pseudonymy v publikaci Židovská jména v reakci na antisemitismus poválečného Československa. Šel dokonce tak daleko, jak poznamenává Zbigněk Fischer ve zmíněné studii, že se identifikoval s německými vojáky. Zde dva příklady. Nur das Gras wächst auf den Gräbern in Russland und gibt es dort überhaupt unsere Gräber? Soldatenlied. In Russland bin ich gefallen, in Russland ruht mein Leib, in Nürnberg blieb ein blondes Weib, in Russland bin ich gefallen, a tak dále. Podle vlastních výpovědí využíval Bondy své znalosti němčiny i při svých přechodech československo-rakouských hranic. Několikrát se pokoušel dostat se do Rakouska a také se mu to prý podařilo. Ve svých vzpomínkách prvních 10 let Bondy píše, že při přecházení hranic zpíval německé písně a bavil se s rakouskými úředníky střežícími hranice. Ve Vídni se údajně potuloval v noblesných i zábavných lokálech, ale také v prostulé ubytovně pro nuzáky, takzvaný Lidigenheim, tedy domov nevdaných. A ocitl se také ve vazbě, protože nemohl zaplatit pokutu za ilegální přechod hranic. Při posledním pokusu byl Bondy zadržen v Gmündu, českých Velenicích, a převezen do Prahy. V následném procesu ale nebyl odsouzen. Zda byl Bondy skutečně ve Vídni a jak ve svých vzpomínkách tvrdí, zde dokonce žádal o azyl, nemohlo být dosud dokumentárně ověřeno. Fascinací zlem snad působil německý fašismus na některé přátelé z kruhu Edice Půlnoc. Pro Bondyho byla hra z prvky nacismu v první řadě vítanou možností provokace. Sám sobě označuje v jedné pásni jako autora židovsko-fašisticko-bolševického. Z toho vyplývá, že mu šlo především o to, aby se vyhranil vůči politice difamace, persekuce a represe. V roce 49 psal s židovským pseudonymem, v letech 50 a 51 psal německé básně a označoval se jako levého marxistu. Stejně jako se odjakživa stylizoval jako outsider. Již na konci už citovaného krátkého textu z fragmentu Prvotin píše: nemáme zařazení v této společnosti. Děkuji vám za pozornost. Děkuji za příspěvek a promluví. Já také hned v úvodu připomínám, že skutečně půjde o referát literární. Se budu zabývat tajem, půjde spíše o motivy a tematiku Tao z hlediska literárního. Bondyho cesta k Tao nebyla jednoduchá. Měla několik intermec a byla prožívána s různou měrou intenzity. V jednotlivých fázích svého života Bondy o vztahu k Tao vydával svědectví, které je pro literární historiky jasně čitelné, ale dosud zůstávalo stranou jejich pozornosti. Přitom je naprosto evidentní, že Tao Te Ching byl pro Bondyho stejně důležitým inspiračním zdrojem jako pro jeho staršího přítele Bohumila Hrabala. Pro Bondyho tato cesta začala roku 1950, kdy byl vydán český překlad Jan Hinšunova překladu Tao Te Chingu do ruštiny. Čili to byl vlastně překlad přes ruštinu. V roce 1951 se pak seznámil s Bohumilem Hrabalem, který byl už dříve čtenářem a obdivovatelem překladu Rudolfa Dvořáka, jenž vyšel již v roce 1920. Tuto knihu Hrabal, tedy podle svědectví, trvale nosil ve svém baťůšku až do posledních dní svého života. Bondy velmi často Hrabala navštěvoval v Libni v letech 1951 až 1955 a vedli spolu vášnivé diskuse o filozofii a Tao Te Chingu. K zájmu o Indii a buddhismus ho však již dříve nasměroval Konstantin Sochor, který podle Bondyho pozdějšího hodnocení nebyl žádný myslitel a jeho znalost buddhismu byla velmi povrchní.
Upozornil ho však na existenci věcí, jež do té doby Bondy přehlížel a které mu tehdy pomohly překonat hlubokou filozofickou krizi, již pociťoval po prohlédnutí nedostatku Engelsovy koncepce marxismu. Po intenzivním, ale nesoustavném studiu východního myšlení se soustředil, tedy Bondy soustředil na Buddhu a na Lao Tsa, a zájem o tyto dvě osobnosti později rozvíjel ve svých odborných i uměleckých textech. Pokusíme-li se nahlédnout na Bondyho obsáhlé literární dílo z ptačí perspektivy, tak se nám může jevit, že se jeho zájem o buddhismus a zvláště taoismus s různým způsobem rozvíjel zhruba ve třech obdobích. Za prvé jsou to 50. léta, pak 60. léta a to třetí období vlastně od 70. let do konce jeho života. I můj referát bude mít tyto tři takové části nebo podkapitoly. V první polovině 50. let se Bondy v okruhu svých přátel etabloval jako znalec a obdivovatel surrealismu, který tento směr však zároveň toužil překonat. Poté, co si Bondy v básnické sbírce Churavý výtvor vypořádal s technikou automatických textů, o tom už tady mluvil Martin Machovec, přišel s koncepcí totálního realismu, která byla v různých variantách přítomna v textech většiny autorů samizdatové edice Půlnoc. Druhým výrazným postsurrealistickým směrem zmíněné edice byla Voceďálkova Trapná poezie. Jež s ironií a vědomou silnou nadsázkou čerpala z jazykových a metaforických klišé vrcholně stalinistického newspeaku. Edice Půlnoc vycházela téměř přesně v období, kdy Bondy četl oba dostupné překlady Tao Te Ťingu a diskutoval o nich s přáteli. Nabízí se proto otázka, zda se východní způsob myšlení a vyjadřování nějak projevil v jeho tehdejší poezii. Ať už to je, či není překvapivé, taoistické stopy v jeho verších jsou v této fázi jeho literární tvorby naprosto minimální a je nutné je pracně hledat. Ve sbírce Totální realismus z roku 50 je hledání marné, byť se zde několik velmi krátkých básní blíží formě Zenového koánu, alespoň v tom ohledu, že v jejich poentě je přítomno vědomí absurdity, která nakonec vítězí nad takzvaným rozumným řádem věcí. Cituji, potkal jsem vojáka ve službě. Já ti dám pacholku, rozkřikl se na mne a vrazil mi facku. Mnohem zřetelnější signály východní inspirace lze nalézt ve sbírce Für Bondys Unbekannte Geliebte a nepřeberné bohatství z roku 51. Český čtenář si obvykle čínskou poezii spojuje s přírodní lirikou, která je záhadně málomluvná a chybí jí poenta, čím se liší od evropských romantických tradic. Příkladem takového textu může být trojverší nazvané Ráno. Se podotýkám trojverší, které může vzdáleně připomínat haiku, byť to není haiku. Cituji. Svítí už jenom jitřenka. Po vodě pluje mlha na opuštěné loďce. Do této sbírky jsou však také zařazena dráždivě krátká dvojverší, která mají k taoistické tradici blízko v tom ohledu, že v nich je rušena bipolarita a zdůrazňována celistvost reality. Cituji, zase jenom dvojverší jsou to. Je tak oslnivé světlo, že je až tma. Nebo druhý příklad. Na druhé straně země je černé slunce. V následujícím souboru básní z let 54 až 58 se Bondy již poněkud obšírněji rozepisuje o nicotnosti, byť zde má ještě daleko k tomu, aby se dotkl typicky taoistického pojmu prázdnota. Cituji. Cokoliv dělám, vím, že bylo uděláno. O cokoliv se snažím, již je dosaženo. Nikdo, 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 nikde, nikdy, nikam si nepomohl. Rok 1957 byl pro Bondyho život přelomový v tom ohledu, že začal pracovat jako hlídač velryby v Národním muzeu, to je známo obecně. Zároveň tedy odmaturoval a přihlásil se na studium filozofie a psychologie.
Obecně lze konstatovat, že se počet jeho básní v období od zániku edice Půlnoc v roce 1955 do počátku 60. let zmenšil a že došlo k částečně změně tematiky i stylizace lirického subjektu. Impulzy totálního realismu a zvláště trapné poezie v té době ustupují do pozadí. Do popředí vystupuje karatelsko-profetický tón. Expresivnost a vědomá provokativnost Bondyho dřívější tvorby se postupně mění ve zvažování smyslu veškerenstva věcí. Bouřlivácké bohemství a do značné míry chaotické přijímání různorodých impulzů na několik let oslabuje. V samotářském klidu Bondyho zaměstnání se jeho tvorba zpomaluje a zároveň nabývá na myšlenkové intenzitě. Systematické studium filozofie a náboženství se odráží především v útlém souboru básní z let 58 až 59 s podtitulem takzvané filozofické básně. Zde se již setkáme například s pregnantní básnickou úvahou o buddhistickém pojmu neusilování. Cituji. Každý neúspěch mohu pociťovat jen jako dílčí osvobození. Osvobození od předsudků, od zbytečných snah, od klamných povinností, závazků, od obav, strachu, úzkosti a studu, od přetvářky a činění si násilí, od sebeklamu, nepravdy a lži. V níž žiji, pokud usiluji. V další básnické meditaci lirický subjekt hned v úvodu přehodnocuje předchozí fázi svého života. Cituji. Po tolika letech strávených v potulování dostal jsem se na místo, kde jsem se rozhodl setrvat. Místo tohoto potulování se subjekt vědomě vydává na cestu, a to přesně v taoistickém významu tohoto pojmu. Cituji, to je docela slavný citát, ale přesný. Cesta je klid. Kdo jde, tomu se nemůže nic stát. Je pod širým nebem, jeho dům se na něj nesesype, jeho majetek mu nikdo nemůže uzmout, jeho práci mu nikdo nestrpčí, nikdo ho nezastaví, protože cesta je všude. V následujících verších je konstatována nevymezitelnost kategorie času a prostoru, přičemž některé formulace mají velmi blízko ke gnómám obsažených v Tao Te Ching-u. Zase cituji pár citátů. Kdo je na cestě, je už u cíle. Další příklad. Jdi rychle jako čas a budeš stále na jednom místě. Poslední citát. Buď stále tamtéž a nebudeš nikdy spěchat. Nikdy nebudeš mít, kam bys chtěl. Vždyť nic jiného a nikde jinde není. Paralelně s podobnými buddhisticky inspirovanými texty se v tomto básnickém souboru objevují verše, v nich se asijský myšlenkový svět prolíná s mysticismem křesťanských poustevníků a poutníků. Buddhistický odchod do bezdomoví a samotářské meditace není v Bondyho pojetí výrazně odlišný od poustevnictví, vždyť konec konců i poutník je na cestě. Tyto spojitosti jsou v Bondyho filozofických básních pouze naznačovány, plně byly rozvinuty až v jeho podstatně později vzniklých historizujících prózách, například Mníšek, Hato, Severin a podobně. Ostatně také z tématu a kompozice životopisných povídek v trilogii Gottschalk, Krates, Jaoli je patrné, že myšlenkový svět staré Číny, antiky a raného křesťanství pro Bondyho tvořil jednotu ve zdánlivých protikladech. V takzvaných filozofických básních Bondy dráždivým způsobem nakládá například s pojmem utrpení, který má v buddhismu a v křesťanství značně odlišný význam. V jedné nepojmenované básni analyzovaného soubory Bondy tento pojem používá v obou významech bez rozlišování výchozí kulturní tradice. Vysloveně křesťanská dikce je přítomna například v těchto verších. Po utrpení touží má duše, ale dosud se vzpírám přijmout pohanu, a je to tedy touha pýchy, nadlidské pýchy, že všechno vydržím.
Jinde jde spíše o buddhistické chápání pojmu dukha, jenž bývá do češtiny překládán spíše jako strast, i když i to, ten překlad utrpení se také vyskytuje, ale v poslední dobu je to spíše strast. Cituji, utrpení není některak posvátné, ale je věčné, je bez východiska, není odchodu od něho. Samotářský básnický subjekt si přisvojuje oba významy a prožívá stav utrpení v jeho mnohovýznamovosti i neobsažnosti. Cituji, už chci být jen sám, se vším utrpením celého světa, jež ve mně kyne jako hniloba, plné zla a vzájemné podlosti, tím právě tak strašné a bolestné k nevyřčení. Bondiho cesta 50. léty tedy začíná intenzivní četbou Tao Te Chingu a bouřlivými diskusemi o smyslu tohoto textu. V básních z té doby se však impulzy z této četby objevují jen zřídka, ba spíše náhodně. Do popředí jeho zájmu se dostávají teprve po ukončení vydavatelské aktivity edice Půlnoc, v době, kdy začal systematicky studovat filozofii a náboženství a kdy se jeho život na několik let sklidnil. Ve svých filozofických básních z konce 50. let, ale do jisté míry rovněž v rozsáhlé skladbě Nesmrtelná dívka, jsou provokující literární gesta, jimiž dříve reagoval na stalinismus, nahrazována introspektivním zvažováním náboženských a filozofických systémů. V této fázi své literární tvorby Bondi poprvé dospěl k dílčí syntéze v tom smyslu, že v Evropě s domácněnou anticko-křesťanskou kulturní tradici doplnil o buddhistické impulzy, které pro něho byly přinejmenším stejně důležité. Druhá část, 60. léta. 60. léta nebyla pro Bondiho léty zlatými. Snahy reformistů sledoval se značným skeptickým odstupem a na rozdíl například od Bohumila Hrabala nadále se trvával v ústraní. Jeho Splendid Isolation byla však velmi relativní, neboť úspěšně vydávající Hrabal, který v průběhu 60. let sahal stále hlouběji do svých šuplíků s rukopisy z předcházejícího desetiletí, představil českým čtenářům postavu legendárního básníka Egona Bondiho, a to zvláště v tanečních hodinách pro starší a pokročilé, které vyšly v roce 64. Hrabalovi čtenáři ovšem tehdy mohli jen těžko tušit, že Bondi žije a tvoří, že pod svým občanským jménem publikoval dvě filozofické studie o ontologii v roce 67, za něj získal vědeckou hodnost CSC, a že svůj dlouhodobý a hluboký zájem o východní myšlenkové systémy završil obsáhlou monografii o Buddhovi v roce 68. Egon Bondi však v tomto období nezahálel ani jako básník, o čem svědčí především dvě rozsáhlé skladby na pomezí poezie a prózy. Jednak Naivita z roku 63 a Kádrový dotazník, který postupně vznikal v letech 62 a 67. První z nich, tedy Naivita, tematicky částečně navazuje na filozofické básně z konce 50. let. Autobiograficky zakotvený příběh věčně se hledající milenecké dvojice, jejich vztah nemůže být absolutně naplněn, je završen mimo jiné úvahou o buddhovství. Cituji. Není nirvány jako viděleného věčného stavu prázdnoty od vší touhy. Neboť přirozená axiologická prázdnota bytí existuje jen ve způsobě naplněnosti touhou a touhou postulovanými axiologickými normami. Kdo dosáhne buddhovství, nedosahuje od konkrétního bytí viděleného vyhasnutí. Trojdílná skladba Kádrový dotazník bývá považována za nejvíce beatnický text Bondiho. Toto tvrzení však má značné slabiny. Hlavní američtí představitelé tohoto literárního hnutí se hlásili k buddhismu a nechávali se jim ovlivňovat. V Kádrovém dotazníku však stopa východoasijského myšlení jednoduše chybí.
Mnohem spíše jde o totálně realistickou litanii na autobiografické téma. Snad jen nová podoba místy téměř rétorického volného verše může volně připomínat některé americké, a to nejen beatnické autory, jejíž tvorba byla v 60. letech poměrně intenzivně překládána do češtiny. Buddhistická linie Bondyho tvorby v tomto desetiletí nevrcholí texty uměleckými, ale monografií o Buddhovi. Není bez zajímavosti, že proces psaní tohoto odborného textu Bondy reflektoval v jedné básni bez názvu, kterou napsal 36. roku 66. Její závěr si zaslouží další citaci. Zítra mám pokračovat ve své knize o Buddhovi, kapitolou, jak Buddha pojímal lhostejnost. Bedlivě jsem studoval rozdíl mezi jeho pojetím a nezájmem o to, co mne pálí. Ale Buddha zdůrazňoval jen jako nutný předpoklad, že mluvíme ke slyšícím. A sám jsem už ohlchl hlukem ticha, nezájmu povstávajícího ne ze zlého smýšlení, ale jako následek konkrétních společenských podmínek, jež nám vědomně a s jemným porozuměním pro všechny lidské struny připravili ti, kteří nás ovládají, ať již v USA nebo v SSSR, a kterým vše, co se netýká bezprostředně jejich osudu, je jedno. Na to právě brzy zajdou, ale do té doby učiní kurvy z nás všech. A již se to stalo. A třetí část referátu. Také v období od 70. let do konce života se v Bondyho sbírkách občas objeví báseň, v níž lze tušit alespoň ohlas buddhistické inspirace. Když on tedy prožíval úplně jiné období, protože právě se zžíval s tou rockovou undergroundovou generací a prostě zase ve srovnání s 60. lety prožíval velmi šťastné období, že vrcholné období svého života asi. Ale nyní příklad tedy té buddhistické inspirace. Jsem tichost spočinutí, jsem klid milosti, jsem středem sebe sama, aniž bych o sebe stál. Jsem pevný bod vesmíru, totou mlčící radostí mám. Takových a podobných básní je však v tomto dlouhém časovém výseku poměrně málo, jako tomu bylo v době existence edice Půlnoc. Bondy svou erudici v oblasti filozofie a náboženství stále častěji uplatňoval v historizujících prózách, antiutopiích a filozofických esejích. V době husákovské normalizace se ke svému mistru Lao Tzuovi rovněž vrátil Bohumil Hrabal. Hrabalovým nejvíce taoistickým textem je nadevší pochybnost román Obsluhoval jsem anglického krále z roku 73. Lao Tzu je pak velmi důležitou symbolickou postavou v próze Příliš hlučná samota, která byla dokončena o 4 roky později. Bondyho literární inspirace taoismem začíná podobně jako u Hrabala, tedy na přelomu 40. a 50. let. Texty, jež jsou nejvíce prostoupeny taoismem, však vznikaly teprve v jeho pozdním bratislavském období a patří k nim hlavně Kyberkomiks z roku 1997 a Týden v tichém městě z roku 1998. Hrabal dokončil uvedené prózy, když mu bylo zhruba 60, Bondy oba romány vydal, když byl jen o několik let starší. Cesta nezadržitelně stárnoucích taoistických postav těchto próz se již pomalu blíží ke svému naplnění, tedy ke splynutí s prázdnotou. S výjimkou románu Obsluhoval jsem anglického krále tyto postavy sice stojí stranou hlavních dějových linií, ale patří jim sympatie obou autorů, ba dokonce lze uvažovat o jisté míře stylizace do těchto postav. Starý mudrc Lao Tzu má v Příliš hlučné samotě zdatného protivníka v mladém, více oblíbeném a téměř atleticky krásném Ježíši Kristovi, ale ví své, třeba i to, že Ježíš pouze zvolil jinou, ukázalejší cestu.
Postava 65-leté Číňanky Liu z románu Cybercomics je zasvěcená do nejstarší podoby umění tantry a zná tajemství zvuků, které oživují univerzum, ale mohou také ničit. Dokáže použít ničivou mantru, kterou lze přednášet pouze akusticky, tedy nikoli pomocí nejmodernějších technologií. Hlavní postava hackerky Very je výjimečně technicky nadaná a proto je vtažená do globalizační hry o světovou nadvládu. Hlavní epická linie kyberkomiksu ctí žánrová pravidla thrilleru, avšak děj je často zpomalován úvahami o důsledcích globalizace a dlouhými monology Číňanky Liu o cestě Tá. V těchto pasážích jsou přítomny Bondyho názory, které později vydal v souboru esejů o globalizaci v roce 2005. Monology Liu pak lze považovat za v dobrém slova smyslu popularizující shrnutí Bondyho chápání taoismu z období, kdy se společně s Marinou Černogurskou intenzivně zabýval překlady Lao Tzuových textů. Další globalizační thriller, nazvaný Týden v tichém městě, má obdobné sižetové schéma. Taoistické výklady zde však nezaznívají z úst moudré Číňanky. Pro náši je hlavní postava stárnoucího intelektuála, jen se ke svému vlastnímu překvapení zapojuje do boje proti nadnárodní oligarchii. Ve vnitřních monolozích hlavního hrdiny čtenář opět pozná myšlenky, které Bondy již publikoval jinde a v jiných žánrových podobách. Se cituji. Těch citátů by mohla být celá přehršel, protože ty oba texty, jo, bratislavské, jsou opravdu plné taoismu. Ale jenom jeden citát. Dost dávno jsem přestal být marxistickým ateistou. Jsem buddhistický ateista. Protože ateismus má také celou řadu forem a umožňuje celou škálu postojů, hledím se stát taoistickým ateistou. Žel, taoismus není pro mne filozofie stricto sensu a vůbec je taoismus takové podivuhodné učení, že z něho či na něm žádnou explicitní filozofii vybudovat nemůžeš. V tom momentě by ses jím minul. Je tohle taky dědictví šamanistické tradice a její speciální spirituality a námi ztracené way of life? Tak jsem tedy, protože filozof, jen buddhistickým ateistou. Obě zmíněné bratislavské prózy ilustroval Josef Danglár Gertli. Na obálce Týdnu v tichém městě je nakreslena akční hrdinka Uršula a vedle ní je věrně vystižený Egon Bondy. Má na sobě svůj oblíbený červený rolák, z koutku úst mu trčí hořící cigareta a potěuchle se usmívá na své čtenáře. Ale hlavně se určitě směje jiným časům a vesmírům, které za námi vidí. Děkuji. Já děkuji řečníkům moc za velice zajímavé referáty a otevírám diskuzi. Vzali bychom vždycky tři dotazy a věděli bychom najednou. Ja takú možno technickú otázku chcela opýtať. Viem, Bondy vždy spomínal, že preložil poéziu Mao Tse-tungovú a veľmi si ju vážil. Ja som ju nikdy nevidela. Neviem, je v pozostalosti, alebo bola už publikovaná pána Machoviča? Ne, vyšlo tam samizdatu, dokonce dvě vydání jsou, rozhodně obě vydání jsou v Libri Prohibití Jiřího Gruntoráda k dispozici, takže tam je možné je najít. Samozřejmě ty překlady jsou z angličtiny, z anglických překladů, že? Takže, ale vrátil se k tomu a přepracoval potom tedy tu první verzi, dokonce se zachovaly potom tedy i to, myslím, teda je v tom osobním archivu, to první vydání s rukopisnými opravami, takže možno i případně sledovat ten vývoj tedy v interpretační, ale opakuju, jsou to překlady z angličtiny, že? Takže jistě, že ve světle synologie nemohou obstát. Já bych k tomu jenom doplnil, že profesorka Lomová, synoložka, mi říkala, že jeden její student psal i nějakou obsáhlejší práci, kde právě se zabývá tím Bondyho překladem Mao Tse-tungových
básní, tak já jsem ho i zval na tuhle konferenci, já byl někde na nějaké stáži v Číně, ale plánoval bych, že by to bylo pak v sborníku, který plánujeme z této konference udělat. Bylo by zaujímavé i to analyzovat. Má někdo další dotaz? Petr Dohel? Pokud jsem u doktora Machovce dobře rozuměl a nejsem si tím úplně jistý, takže v té rané poezii ta kontinuita se surrealismem byla mnohem výraznější, než se obvykle jaksi tvrdí. To jedna věc, v té souvislosti bych se chtěl zeptat, snad to není tak nejzásadnější, ale je to teda to dílo Salvadora Daliho a možná, že by tohle toto stálo za úvahu. A možná jenom jako nějaký jednotlivý příklad, protože to je pro mé téma velice důležité, ten vztah právě teda té životní reality a toho díla. Tam to bylo zmíněno jednou větou a myslím si, že to je hodně důležité. Pokud se týká té poezie teda toho druhého referátu, a já jsem musel brát léky a to je bída. Trošku bych možná zjemnil nebo prostě víc definoval ten pojem provokace. Jako, jo. To já myslím, že to jsou různé podoby a já bych to úplně tak nebo víc bych to nějak definoval. Ale to je věc názoru. Pokud se týká doktora Pilaře, tak tam je, jako mě napadla vlastně jedna obecná věc, ale to není vlastně na něho, možná spíš na nějaké mladší studenty. Srovnat ty klasické texty a to literární dílo, jo, to je výborně takhle uděláno, ale chce to podle mě ve větším rozsahu. Možná já osobně, jak jsem teda s tím Bondym diskutoval, neviděl bych tak velkou jednotu, nebo je to určitě trošku jinak mezi tím taoismem a teda hlavně Laocem a potom jako tou křesťanskou filozofii, to tam všechno je. Ale ten taoismus, to bylo strašně důležitý a možná, že to, samozřejmě se to prolínalo, ale já bych to viděl možná nějak samostatně a v Mao Tse-tungově poezii končím. Prostě Bondy vždy mi říkal, jako k tomu překladu, no nikdy se neví, je to hrozně těžké, určitě se nebude vědět, jestli byl Mao víc marxista nebo taoista. Má někdo ještě další otázku? Ještě bych pobral jeden dotaz. Ondřej Slačálek. V druhém referátu vlastně k tomu pojmu provokace mě tam hrozně zaujaly dva momenty, které mi laicky přišly paralelní s o 20 let pozdějším punkovým. Jednak vlastně i ten odkaz na ten nacismus. Vlastně punk o 20 let později používal svastiku právě ve snaze jako provokovat ten poválečný konsenzus. Ne, protože se chtěl násek nacismu a nebo potom jsou různý debaty. Mě je hrozně zajímavý příspěvek do těch debat, co se vztahuje k druhému momentu, je Dick Herbage, subkultura styl, kde on říká, že vlastně punk byl jako ta jeho základní intence byla vlastně proti komunikaci. Rozrušovat komunikaci, rozrušovat sdělnost symbolů, vzít si něco, co něco znamená a jako dát to do koláže s něčím úplně jiným, vlastně znesmyslnit komunikaci. To byla možná teda už trochu nadinterpretace toho, co jste říkala, ale přišlo mi, jestli v těch Bondyho básních občas není vlastně podobný smysl. Vy jste mluvila o tom, že vlastně to je vzpouva proti tomu okolí, které bylo přesyceno symboly, tak vytáhat ty symboly a dát je do úplně vlastně jiného kontextu. Tak jestli tam není nějaká paralela nebo
nebo jestli uplynul nečtení. Jo, tak děkujeme za otázky. Dědictví avantgardy, tedy co, jakým smyslu se to odráží v raném Bondyho díle, samozřejmě záleží na tom, jak interpretujeme avantgardu, tedy v těch literárních projevech, že pokud ji zúžíme na poměrně dosti dogmatický výklad surrealismu, jakožto v textu volných asociací, pak třeba bychom ten zlom k totálnímu realismu mohli vidět tak, jako ho viděl sám autor, jako něco skutečně zásadního. Ale myslím, že to není jediná možná interpretace, to je jedna věc. A další, v té chronologii, kterou jsme se snažili naznačit, je také evidentní to, že vlastně po tom zlomu přicházejí texty, které se evidentně vracejí například tomu Dalího, té Dalího koncepci paranoidně kritické metody, které vlastně se vracejí tedy k avantgardě zcela konkrétně a jmenovitě, že k jejím už jaksi zaběhaným literárním útvarům. Takže to bych řekl, že právě snad opravňuje to, co jsem se chtěl pokusil naznačit, že vlastně až toho roku 53 zhruba jsou to vlastně nejrůznější experimenty, do toho také Morgenstern, do toho Majakovský, našli bychom toho celou řadu, že které jsou v intencích poněkud šíře interpretovat ten ne, avantgardy jistě, že možné. Takže to je k tomu, ale říkám, té důkazu by bylo možnost snést jistě více. A druhá věc, provázenost života díla. Já souhlasím samozřejmě, že by to bylo zajímavé, ale přiznám se, že mě k tomu závěrečné poznámce vedla v posledních měsících dosti propagovaná snaha Mirka Vodrážky, který se na základě podání psaných agentem STB Jiřím Kořínkem na základě informací od Fischera pokouší vlastně jak to říci, dehonestovat a prakticky zinvalidizovat veškeré dílo Fischera Bondyho, což mi připadá právě jako extrém, že který právě by potom mohl také vést, tedy k němuž tedy vede i ta snaha provázet život a dílo jaksi do všech až ad absurdních důsledků. Čili já jsem to poukázal, že jistě, že není možno odhlédnout, ale chtěl jsem se toho uvarovat. To je vše. Tak já k té provokaci o punku, který nemohu nic zvláštního říct, ale já si myslím, že Bondy je právě typ komunikativní, že hodně se vztahuje na tu veřejnost, na ty veřejné, na ten veřejný jazyk. Tak že by to bylo protikomunikativní, tak si nemyslím. No, já s tím taky nesouhlasím, protože vlastně provokace je forma komunikace, že? To je naopak, vlastně hodně komunikativní přístup. To je vlastně výzva ke komunikaci. Myslím, že k tomu on v Bratislave si velmi rychlo vytvoril také společenské velké okolie, že prostě já jsem se například čudovala, kde všade a koho všetkého okolo seba shromažďoval, nakonec aj s tými koncertami, čo robil a tie hudobné, takže on bol veľmi komunikatívny človek a povedzme tie naše sedenia na toho Tettingom, to boli akoby len nejaký iný jeho svet, ale v skutočnosti žil tam veľmi spoločenským životom, hoci tam, keď tam prišiel, tak vlastne ešte dokopy nikoho nepoznal, ale veľmi rýchlo si to vytvoril. Jestli ještě mohu jednu věc, abych tomu k té avantgardě, pardon, to se netýká, jako se říká paní docentka, chtěl bych vzpomenout text Emanuela Frinty, který vyšel dneska už pozapomenutý v Automatu svět, jako slov tedy k tomu velkému prvnímu výboru Hrabalovskému, kde vlastně dokazuje, že Hrabal v mnoha ohledech je skoro rodověrný surrealista, což může, nebo respektive v mnoha ohledech tedy, že je dědicem toho, což by se na první pohled nezdálo. Tím spíše u těch textů, které tedy vyšly v 60. letech, které jsou, jak známo, přece jenom poněkud upravené. Že text, myslím, velmi důležitý a ono se to do značné míry týká tedy taky Fischera Bondyho, aspoň, myslím, ne konkrétně to, co napsal Emanuel Frinta o Hrabalovi, ale vlastně to, jak se jeví spíš ex post, jak by se surrealismus prostě bylo možno zúžit nebo
prostě jenom na určitou podobu, jakou mu dávali tehdy vlastně surrealisté té neoficiální skupiny. To jenom jsem chtěl upozornit. Já bych se chtěl ještě zeptat, pokud jde o vývoj té Bondyho poetiky v 50. letech a případně na začátku 60. let, vidíte tam nějaký jakoby jednoznačný trend těch změn v poetice, nebo ani ne? Mně třeba to přijde tak, že se tam objevují různé jakoby poetické linie, tam trapně poetická, totálně realistická, pak taková ta archaizující, řekněme, nebo pak taková ta primitivistická, s tím, že se teda postupně objevují, ale ve chvíli, kdy se objeví, tak se velice rychle jsou pak negovány tou jinou poetikou a pak se to tak různě jako mísí, že tam vlastně žádný moc vývoj nebo trend nespatřuju. Chtěl bych se zeptat, jestli jak vy to vidíte tady, tuto otázku. No, já jsem se pokusil dokázat, že právě v určitých letech některé tendence se převažují. Ale rozhodně nelze, a to jsem se taky na začátku snažil upozornit, nějak vypreparovat období, nebo jednoznačně, dejme tomu, avantgardistické, konvenční spíše a potom filozofické. To jsou šuplíčky, které bych neobstal. Já jsem byl velice vděčný za to, co řekl Martin, právě, že objevuje vlastně v textech, které jsem také některé jmenoval, vlastně motivy úplně jiné, které nemají ani s avantgardou nic společného, nebo tedy velmi zprostředkovaně, že ani vlastně s konvenčním básnictvím, o konvenčním, to zní pejorativně, ale tedy jakž tak, tedy to uchopitelným, tedy rozhodně ne totálně realistickým, trapným, jo, takže ty se propojují ty texty, že? Takže třeba ta malá kniha je takovým zrovna zlomovým textem z roku 53, kde najdeme velmi dobře také ještě ty zbytky té opilecké stylizace, jo? Ale do toho už něco úplně jiného. Mm-hmm. Také, že? A najednou potom, takže spíše to, dejme tomu tak 60-70%, jo, co se dá, tak, no, ale rozhodně to nebude takhle. A ještě jsem měl teda dvě takové drobnější otázky, jestli ten jeho přechod do Rakouska, jestli je to nějak empiricky doloženo jinak než těmi jeho výpověďmi, a potom ještě otázka, která souvisí teda s tou jeho poetikou a estetikou, do jaký míry si myslíte, že se ta poetika totálního realismu dá vnímat jako určitá anticipace poetických postupů, hyperrealismu nebo pop artu? Faktografii, tak to Rakousko, tak jsou zachovány fotokopie za dokumentů STB a dokumentů prokuratury, z nichž lze vyčíst, jsou v archivu ABS, z níž je naprosto zřetelné, že tedy absolutní říkat Bondy, že Fischer a Kreitzerová byli zadrženi v Rakousku, při jáném tom, ten překlad zase, přímo to koresponduje s tou datací, jako uvádí Bondy v memoárech, s tím, že tedy byli předáni československým úřadům, ne, sovětské zóně, takže nějak Sověti je předali československým úřadům a potom tedy, takže to naprosto přesně sedí, jo, na to jsou tam protokoly. Jo. Je pravda, že nemáme bohužel důkaz žádný o tom, že by došel až do Vídně, prosím, je to tedy možno, z toho všechno vymyslel, ale topografie i tam tedy třeba Rosa Verlande a další, tak lze doložit. Bohužel, já jsem kolegyni poprosil před několik lety, zda by nezasondovala v archivu, jakém to archivu, kde tedy by bylo možno snad najít přihlášení pobytu, že? Protože tedy tam by tam bylo možné, bohužel tam poslala zřejmě nedovoleno, jo, takže pravděpodobně bychom třeba za několik desetiletí se podaří, že by odtajněno najít důkaz, že jakýsi Fischer šílenec, který tam prodával ty infikované blechy, opravdu. No a další teda zryvy byl teda zdroj Sûreté Nationale, že dneska asi opravdu těžko přístupný pramen, kde by bylo možno zjistit, že tedy opravdu byl v kontaktu s tou Madame More, ale Madame More, která to jmenována, skutečně to se doložit, to byla dvojitá špionka, která se posledně vrátila v rodném právu, je možno dohledat také to, že tedy jak, oni vlastně, to je složitá historie, nebo zečižovat, ale že tedy tam, on říká, nevím, jak se to spelovalo, jak se to psalo, že říká More nějak a to jsem našel, takže že si to vymyslel, teda to je krajně nepravděpodobné, jo. Takže nepřímý důkaz je celá řada. Ještě si možná k tomu archivu, nebo já, k tomu archivu, jestli ještě si něco neřekl, nebo já nemyslím. Jo, tak máš. Ještě vlastně tam jste se ptal. Ten hyperrealismus a pop art, jestli. No tak nepochybně, že to prostě by bylo možno prostě jako anticipa, třeba i Voce dělal, jak to několikrát za sebe sám zdůraznil, že tak jak si tvarosloví, když porovnáme, tak myslím, že o tom není pochyby, že to lze to chápat, takhle interpretovat, to jistě. To stejně jako boudník a polok, že jo. No,